No, ale Vavřineckého hodového turnaje má hostovicí. Pět je to a je to setball, matchball. Byl odvrácen, je to 1-1 na sety a hraje se třetí rozhodující set. 7-9.
89. Deset, osm, dva, jedna vyhrává dvojice Rampula. Svoboda. Můžeme na něho prozradit, na Svobody, že hrává FC Kuřim, za FC Kuřim a týmu velmi dobře. Fotbal, ale to už pro zranění musel aktivním fotbalem skončit. Moment. A účastníky memoriálu Pepika Krejčího, našeho velkého kamaráda. Turnaj měl vynikající úroveň, co se týká hráčů, diváků, snad i rozhodčí. Přicházíme k nepopulárnímu čtvrtému místu. Na čtvrtém místě se umístil Tibor a Petr. Tady máte a máme medaile. Pozor, pozor. Restaurace Ranch Septima udělá medaile. Když přijde ke třetímu místu, vyhlásíme nejlepšího hráče v turnaji memoriálu Josefa Krejčího. Nejlepším hráčem memoriálu Josefa Krejčího se stal Tilda Rampula. Rodiče složí jich nechá. Vidíš, jaký to jde? Rodičko, malý, ale video, pěkně. No takhle jsi vypadal na tom saku, jak jsi tam spadl. Tak to je ono. Jsme se o tom bavili? No, to je to ukázalo po to potřebuje bavit. Na třetím místě se umístil Milan a Vítek. Kulišiky! Kulišiky! Na to, že jsou to hosté. V klidu, klidu, musíme to v klidu předat, jo, v klidu. Nespěchaj, nespěchaj. Nespěchaj, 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 nespěchaj. Na každého se dostane. To poprvé, co mám třetí místo, tak šťastný. Já jsem tak šťastný. Ty brambory příště do... A kde budeš mi vůbec nic? Dík. Jsi úplně zčák, tak můžeš takhle ukazovat, ne? Takhle. Ale protože lidi nic nemá. Všechny zápasy měly vynikající úroveň, ale asi nejlepší zápas bylo v finále, který se hrál Jura Filip, Mara, Jura. Na druhém místě se umístil Mara a Jura. Máme medaile, cílu. Musíme začít od medailí, od poháru. Pivo necháme nakonec. Ano. Děkuju. Jistěch na mě, je hodně cíl, hodně cíl. Bude to v televizi, tak ať to vypadá. Ať to má trochu formu. Jo, bude to vidět hodně lidí. No a to nejlepší nakonec vítězem pátého ročníku memoriálu Pepika Krejčího se stal Jura a Filip. Děti se připraví, budou odebírat ceny.
Zuzi, nachystej se. Nachystej si, Zuzi. A odebírej to do auta rovnou pro vás. Musíme předat to nejdůležitější. Putovní pohár. Tady zůstane, ne? Kačí. V Nohebalu. U Ranče, u Septima. Ten zůstává. Zůstává, ale musím předat. Předávám vítězům. Fieldovi. Alenrovi. A Bobán vlastně jenom má knížku, já nechci říct taky. Na kameru. Musíme si do něj. Na kameru. Tam, tam. Hoši. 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 A ty si zatleskáme vítězům. Dimi. Mari, co to necháme být? Budeš se proti to? Děkujeme.